Dobrý den, já bych nerad předjímal jednání Senátu a tak jenom za sebe řeknu, že když jsem hlasoval proti přijetí Lisabonské smlouvy, tak mám čisté svědomí, že budu hlasovat i proti tomu dnešnímu dodatku. Já bych rád řekl dvě věci na vašem shromáždění. První věc, že bych vám poděkoval za podporu v senátních volbách. Loni na podzim mě Svobodní podpořili v takové široké koalici demokratických stran proti Vladimíru Špidlovi ve druhém kole, které jsem vyhrál, takže děkuji za vaši podporu. A druhou zprávu pro vás mám, že včera jsme to doma probírali a moje žena vás v příštích volbách bude volit. Děkuji. Škoda, že jenom vaše žena.